Dneska jsme se vydali na sever Prahy, konkrétně na jižní okraj Ďáblického háje. Jsme na zastávce Bojasova. Ta se nachází na území Kobylis, v těsné blízkosti křižovatky ulice Žernosecké s Čumpelíkovou. Pokud si chceme objasnit původ jména zastávky, musíme se vypravit do neúplně veselé části dějin, do období Heidrichiády. A to hned tady vedle, na Kobyliskou střelnici. Tady bylo od 30. května do 3. července 1942 zastřeleno téměř 540 osob, mimo jiné spisovatel Vladislav Vančura, atlet Evžen Rosický a nebo skupina obyvatel Lidic, převážně za protiněmeckou odbojovou činnost. A 8. července roku 1943 tu byl popraven i praporčík Josef Bojas, četník ze Stránčic, který si na protest před výstřely strhl pásku z očí. Díky tomuto činu byla na jeho počest pojmenovaná přilehlá ulice, to za tou řadou paneláků, a následně i zastávka. No a k ní se taky vrátíme. Už jsem zmiňoval Ďáblický háj rozkládající se na ploše vrchu Ládví. Po části jehož úpatí vede právě Žernosecká ulice. Na samotném vrcholu stojí geodetická věž ze 40. let a v minulosti tam bylo učiněno velké množství archeologických objevů prehistorického osídlení zdejší oblasti. A teď už konečně k zastávce konkrétně. Ta je vcelku jednoduchá, v obou směrech vybavená přístřežkem, doplněným lavičkou a odpadkovými koši. Tuctovost podtrhuje i fakt, že zastávka je v klasickém dlážděném zálivu vedle asfaltového chodníku. Ten zároveň ale slouží i jako cyklostezka, která, aby cyklisti nenabourali do přístřežku, zastávku elegantně objede. V nejbližším okolí toho příliš dalšího nenajdeme. Snad jen pár dětských hřišť nebo tenisové kurty. No a samozřejmě domy. Celá ulice je lemovaná stromy. Nejenom ty, ale i celková absence velkého množství lidí dodávají zastávce celkem poklidnou a pohodovou atmosféru, navzdory tomu, že tady jezdí celkem dost aut. No a taky díky tomu je asi zastávka na znamení. Jsme na celkem poklidném místě, které i přes svoji pohnutou minulost má celkem příjemnou atmosféru a i když v okolí je v podstatě jenom les, tak dneska hodnotím celkem pozitivně, 69%.